Ty jak hodnotíš dnešní remízu se Znojmem doma? Znaš, jsme věděli, že nás nečeká nic nejjednoduchého, protože Znojmo z těch zpráv i z těch videí, co jsme měli, tak jsme věděli, že to je dobře kombinační mužstvo, který si to hraje po zemi a žádný míče nenakopává, všechno hraje do kombinací, takže jsme věděli, že musíme k ním nějak, nebo říkali jsme si, že si musíme přistupovat tím, co nejvíš, aby neměli čas na tu kombinaci. Nakonec ve finále dali jsme teda brzký gol, což nás trošku nakoplo, ale dostali jsme zase zbytečný gol z přední tyče z rohu. Pak to bylo takový, že to možná opticky vypadalo, že ta Znojmo má opticky navrch, ale do poločasu jsme šli s remizou 1-1 s tím, že máme dalších 45 minut a chtěli jsme se porovat o to vítězství, přišlo vyloučení a pak už to bylo o tom, aby jsme ten bod uválili a kdybychom měli štěstí, tak z nějakého breaku třeba dali gól vyhráli. Jak bys si popsal ten svůj gólový zářez z 6 minuty zápasu? No tak už to je asi můj 6. pokus takhle z dálky, co to střílím, tak asi na 6. pokus se mi to konečně povedlo, když to bylo teda s drobnou tečí, ale zapať mám bude tam spadlo. Ve druhém poločase se to zahrával ještě jednou, skoro tam spadlo. No, tak povedlo se to, ten mě tam dával takhle z té dálky, škoda, že tam nespadlo. V posledních zápasů je to 7 bodů, odskočili jste Třinci, kde jste vlastně vyhráli, jaká je nálada v kabině potom vítězství Třinci? Tak potom vítězství Třinci to byla velká euforie, protože jsme tam chtěli vyhrát. Chtěli jsme se jim vzdálit a v podstatě před s těma třema zápasama jsme si řekli, že se budeme snažit vytěžit minimálně 7 bodů a se nám povedlo a teď prostě ještě potřebujeme nějaký ten bodík, aby jsme to mohli v klidu dohrát. Jak moc nároční byly ty poslední týdny, kdy jste vlastně měli dohrávku s Táborskem doma, pak jeli do Třince doma, znovu no, sobotu zase zápas? Tak náročný to bylo, ještě v podstatě jsme jeli do toho Třince, já nevím, proč jsme jeli tam 5 hodin zpátky, takže zaplať pambu, že jsme byli rádi, že jsme tam aspoň vyhráli, že jsme tam jeli zbytečně, ale tím, že bodujeme, nebo tím, že jsme teďka bodovali, dvakrát hráli, jednou remizovali, tak samozřejmě ta únava je taková menší. Dneska jsi hrál stopera, jak ti sedí ta pozice? Jo, tak já už jsem to hrál už několikrát v jiných klubech, takže zase tak velký problém jsem s tím neměl.